Tak vlastně byli jsme v kontaktu už delší dobu, ale měl jsem vlastně to koleno, zranění kolene, takže musel jsem na reoperaci, takže se to trošku táhlo. A vlastně byly nějaké oťukávačky fakt asi celý to přestupový období a jsem rád, že nakonec na poslední chvíli, myslím, že poslední den to vyšlo a jsem tady. Jo, přál jsem si, aby to dopadlo a jsem šťastný, že tady můžu být. Baník samo o sobě je prostě velký tým, velký mužstvo s velkou tradicí, s obrovskou fanouškovskou základnou, takže to mě hodně lákalo. Pocházím z Chebu, tam mám kamarády, co hodně fandí Baníku, takže to tomu taky trošku přidalo, no, takže vlastně se spojilo takových víc věcí a jak jsem říkal, Baník je velká značka, takže jsem rád, že jsem tady. Tak myslím si, že to trošku zkušenost bude, přece jenom Ostrava je specifická, ale je to pořád v Česku, takže nic závratného a těším se na to dobrodružství tady. Tak shodou okolností je vlastně včera nebo předevčírem mi vyskočila na Facebooku vzpomínka, že před 7 lety jsem hrál vlastně za Teplice proti Baníku, myslím si, že to byl proti Baníku můj první zápas. A jako soupeře vnímám strašně těžký soupeř, vlastně bojovnej, vždycky z nich šel respekt a určitě k ním patří i ty fanoušci, takže Baník určitě nepříjemný soupeř. Baník je, jak jsem říkal, prostě má přednosti, myslím si, že mají to srdce, prostě bojují za ten Baník, za to město a je to z nich cítit, to si myslím, že je jejich největší zbraň. A pak samozřejmě jsou tu skvělí hráči, takže individuality a když se to spojí v ten tým, tak to má sílu. No. Tak přemýšlel jsem nad tím, asi jo, no, ještě vlastně nejsem úplně v týmu, jako netrénuju s nima, trénuju sám, takže zatím se tak nepotkáváme, že na nás volají laco, ale myslím si, že časem budeme muset něco vymyslet a jsem zvědavý, co mi kluci vymyslí. No. Tak můj zdravotní stav je, vlastně teď jsem 4 týdny po reoperaci menisku. Vidím to tak, že po reprepauze bych se chtěl zapojit prostě do plného tréninku a pracovat na té kondiční stránce a dostat se pomalu do týmu, no. Takže jak říkám, 3-4 týdny a snad budu 100%. Jo, určitě plánuji přestěhovat celou rodinku, vlastně teď jsem týden na hotelu a scháním tady bydlení. Příští týden už doufám, že budu mít u sebe a budeme tady všichni. No.